Dneska jsem otevřel 100 nových color giftů a tohle mi padlo. Tak jo, ši, psali jste mi o to, tak jsem tady, abych natočil tady tenhle ten nový mega dobrý update, který přišel do Pet Simulatoru 99. Extrémně se na něho těším. Už jsem si tady splnil úplně všechny tady tyhle ty levely, abyste nemuseli koukat na to, jak jenom farmím, takže si to všechno ukážeme. Každopádně cením Big Game za to, že tady přidali kámo tady tenhle ten Gold Machine a Rainbow Machine, protože chodit furt do voidu, abych to dělal kámo, tak je hodně v midu, takže teďka jsme už to konečně tady měli na tady tomhle tom světě. Každopádně já teďka půjdu a tady v tomhle tom Forever Packu, tak si tady vezmeme tady ten Color Gift, kámo, takže si ho vezmu. Máme ho tam. Mě zajímá, jako kdybych si teďka utratil 50 Robuxů, jestli bych tam něco měl. Každopádně už to kazišovat úplně nechci. A tady máme, kámo, nový Titanic Merch Drop o 40% dolů, že by přicházeli nový peti, kdo ví. Máme tady ale tady tohle to kolo. Pak si otevřeme tady tenhle ten Color Gift, to je jasný, že jo, ale počkej, mě to vybere samo. GG, já chci být purple. Ne, jsem orange. GG, bro. No nic. Takže hrůza. Takže musím otevírat vajíčka, hádám. Já jsem nechtěl být orange. Já jsem chtěl být prostě fialový jenom. Tady jeden bucket of paint. Tady dostaneme jeden gift. Tady z tohohle vlastně můžeme získat huge, ale jak si to získáme, kámo, ty buckety, to mě zajímá. Tady, když si dáme, tak když to dootvírám, tak co tam všechno může padnout? OK, tady mě z toho bolí oči, jak je to všechno bílé a takové zářivé. Každopádně máme tady docela zajímavé věci, ale jak se získávají ty bakety? Ty si podle mě budou z farmení, kámo, takže já si tady zapnu tohle sto. Dáme si tady TNTčka, a to nemůžu dělat vůbec. OK, OK, OK. Tady zapnu legy, tady jsou nějaké už, takže tady jenom zapneme. A tady v těchhle z těch mini světech, tak můžeme mít jenom právě ekvipluté tady tyhle ty pety, jakože v hodně malé počtu. OK, to chápu. Každopádně ty bakety bych teda chtěl nějakým způsobem získávat. Aha, tady to je. Tady, když budeme, tak dostaneme jeden bucket za hodinu v podstatě. A za každého otevřeného peta, tak dostaneme nějaké body. Takže tady, když si otevřeme tady tyhle sty, tak dostaneme jeden bod, pak když dáme ty agonky, tak dostaneme 200, tygra za 100 000 a 1 500 000 za tady tohle huge tygra. Ten huge tygr je tady a OK, tady to vidím. OK, no OK, takže to je docela v midu. Každopádně my tady chceme otevřít tohle sto, protože proč ne? A když tady půjdu a otevřu si tady tohle, tak pojď, pojď, pojď. Za kolik to můžeme tady koupit potom ty gifty? To by mě zajímalo. A teď, když to otevřeme, tak prosím. GG, nepadlo tam nic. Každopádně, my teďka půjdeme na Trading Plazu. Mě to extrémně zajímá. Aha, tady to je vlastně samostatný svět, takže my musíme jít pryč. Tady tenhle ten jako event mi přijde horší než ten RNG, ale furt je to docela v pohodě, takže za mě je to furt pohodička. Jdeme teďka do Plazy. Podíváme se, co tam všechno můžeme získat, jaké ty huge můžeme získat z toho nového eventu. Každopádně, nám ještě tady zbývá koupit pár tady těch giftů. Já zase vůbec nevím, kolik můžou stát. Jdeme do Proplazy. Tak jo, tady máme něco. Ranex 1 YouTube, jsem rád, že se vracáš. Tak máme tady TNT Shower, let's go, děkuji ti moc, kámo. A tady mám ještě druhou věc, a to je od Riderka za free, tady ten Punk Raps, takže to si taky vezmu. Už mi to reklejnou, super. Moc krát vám děkuji oběma. A teďka se tady chceme podívat na ty nové pety. Bude tady nějaký nový pet? Já bych ho docela chtěl získat, že jo. Je mi jedno, jaký bude, ale hlavně ho chci získat. Tady máme nějaké levné pety, kámo. Máme tady dost levných petů. Tady máme tohohle Huge Chroma Tigra, on je Rainbow. Ne, Bad Deal, a máme nějaký zvláštní barvu na tom, kámo. OK, chápu. A co jsou asi ty barvy toho? Dívej, tady máme nad sebou orange, a oni tady taky mají orange, red, orange. Hodně lidí má orange, to vypadá to, že to je docela běžná barva. Každopádně teďka se půjdeme podívat tady a máme tady ty color gifty. A z těch color giftů, kámo, to ani není nějak drahý. To bychom si mohli koupit víc těch color giftů, abych teda byl upřímný. Půjdeme se na to podívat, uvidíme, co se dá dělat. Máme to tady, jeden za 255, tak si jich vezmem všech pět. Máme tady ještě, kámo, to šlo tak dolů. Co se to stalo, kámo? Když se podíváš, tak já tady mám, kámo, huge za kolik? 150, 40, 50. To šlo takhle dolů, kámo. Tak to je crazy, upřímně. To je fakt jako crazy, crazy. Já to tady ještě dokoupím, vezmu tady 5 za 1 000 000, kámo, tak tady budeme moc otevřít fakt hodně, ty jo. Tak počkej, schválně, kolik jich budeme moc otevřít, protože kdybychom jim mohli otevřít třeba 100, tak by to bylo fajn, kámo. Tak by to bylo hodně fajn. Já tady zkusím pokoupit. Ono se to dá prodat po 5, nebo proč to všichni prodají po 5? Ale tady máme další. A jeden za 40 milionů, to je finta. Ty pak to tady prodá za dobrý ten deal, ne? Good deal, jo, to vezmeme. Vezmeme to tady za 250, to se dá. Dej mi ještě, dej mi ještě. Kolik jich máme teďka? Máme jich teďka 20 a máme tady ještě dino gifty, kámo. Ty dino gifty taky bych chtěl docela otevřít, co si budem. Ale já chci jít někde, kde jich, kámo, ti lidi mají fakt jako ranec, že jo? Takže jdu tady a teďka se vlastně ještě můžu podívat, kolik vlastně stojí tady ten nový huge, že jo? Protože huge tiger, tam je jenom tiger a ten tiger tady není, cože? Chroma tady taky není. Počkej, tak co to je? Paint? Kámo, co to je za tigra tím pádem? To je nějaký huge, který ale nemá ještě tady nic, nebo se mi to jenom zdá?
Možná špatně hledám, že jo, to je dost možný, kámo. To je zajímavý, já to tady nemůžu najít, každopádně to nám vůbec nevadí. My tady jdeme hledat tady tyhle ty color gifty, protože nám z toho myslím můžou padnout i tady tyhle ty color věci, jestli to teda chápu dobře, jo, to mě můžete použít dolů v komentářích, ale já myslím, že když teďka otevřeme pár těch giftů, že by tam teoreticky něco padnout mohlo, ok? Protože nebude jich málo, jo, budeme jich chtít otevřít asi kámo kolem stovky. Já je půjdu všechny koupit, kámo, dívej, tohle je krásný, za 5 milionů jich můžu koupit 20, přesně takhle to chci. Tady to máme, to je za 400 tisíc, to už je moc. Tady to je jako docela v midu už, jo, co si budem. Každopádně tady nikdo neprodává třeba toho tygra, jo, což jako mě trošku štve. New player profiles, double click. Oh, to jsem ani nevěděl, co tady je. Připojil jsem se hnedka 1. prosince, takže hnedka jak ta hra vyšla. Každopádně já to jdu ještě dokupovat tady ty poslední věci a uvidíme, jestli získáme kámo z toho nějakou hýčku, protože já myslím, že bychom mohli, že jo. Nebo minimálně aspoň něco hodně dobrýho, jo. Kdyby padl normální hýč, byl bych moc rád. Máme tady 7, to taky vezmeme. Všechno to pokoupíme. A jak se jmenuje tady ten Tiger, kámo? Chroma Tiger, takže on se tak jmenuje, jenom prostě není ještě zalistovaný, nebo já nevím. To je nějaký zvláštní kámo, předtím jsme ho viděli a teďka už ho nikde nevidíme. Je tady máme taky v midu. Kámo, ten tiger najednou zmizel. Kolik jich snad je, kámo, těch tigrů, to mi neříkej, že jich je tak málo. Kámo, tady týpek prodal opět brutálně hodně věcí. Každopádně jdu to dozbírat, ať tady máme ty všechny gifty a uvidíme. Kámo, pojďme na to. Máme tady 44 giftů, 10 milionů. Kámo, pojď mi, beru to hnedka. Tak to je všechno ve slevě, kámo, ve slevě. A otevřeme jich, kámo, fakt plno. A tady máme ještě nějaké ty dino gifty, tak 9 jich vezmeme. Tak jo, super, budeme to mít dohromady kilečko, takže snad. Máme ještě jeden, vezmeme to, už jich máme kolik teďka? Teďka jich máme 98, tak těch 100 ještě to někde vezmeme. Každopádně to jeden jsme už otevřeli, takže nám chybí poslední. Každopádně teďka půjdu na to, já tady vypnu všechny pety, půjdu do základního světa a tam to otevřeme společně. 100 jich bude, jo, 100 jich bude. To je za mě dobrý, kámo. Já myslím, že tam ten huge jako teoreticky padnout může, jo. Teoreticky, jo. Ale uvidíme, jestli se nám bude dařit, protože se nám taky nemusí vůbec dařit a můžeme být úplně na hraní, jo. Takže přeji nám štěstí, postavím se na tady na svou barvičku, vyhodím tady těhle z těch 8 giftů a uvidíme, co tady vymyslíme. Tak počkej, všechno tady nemůžu klikat. Tady se na to nedá klikat štěstí, OK. Dejte mi to sem, kámo. Bude tady hýčka nebo ne? Bude tady hýčka? Ne, tady z tohohle nic nepadlo a to nám nevadí, protože my to dootvíráme, že jo. Takže jdeme dál a máme tady, já tady nejradši bych měl napsané gifty. Otevřu ještě tady tyhle ty dino gifty najednou všechny, protože ty jako úplně nějak nepotřebuju nutně, ale kdyby z nich padlo hýč, tak je to taky super, že jo. Takže to tady rychle dootvíráme. Aspoň z toho padají nějaký věci navíc, OK. Nebudu se říkat, že to je úplně k ničemu, ale tady z tohohle nic nepadlo, jo. Tak tady otevřeme dalších 8 a dáme si ještě dalších 8, uvidíme. Kámo, vypadá to dobře a prosím, huge, jaká na to je vlastně vůbec šance, kámo, tady z tohohle? To by mě extrémně zajímalo, protože to tady vypadá, že z toho huge, kámo, v životě nepadne, to ale jako mi neříkej. Takže tam máme jednu hýčku, pak tam máme nějaké blbosti, nebo co tam je? Aha, tam jsou jenom nějaké kravinky. Ale na tu hýčku tam je otázníčky, takže tam nevíme, kdy nám to může padnout. Takže otevíráme další a vlastně si musíme modlit, abychom jako něco takhle získali, že jo. No, tak to, kámo, nevím. To, kámo, nevím, protože to se mi moc nelíbí, ale padly tam nějaké poušny, OK. Počkej, máme tady ještě 1, 2 a máme tady 16 giftů, kámo. Teďka jestli nic nepadne, tak už nevím. Pojďme. A bude tam něco dobrýho, A vypadá to bledě, kámo. Tady taky nic není. Na to, že jsme jich otevřeli tolik těch giftů, kámo, tak ten chroma pet tam nepadl, tyjo, což mě docela mrzí, že jo. Měl by to být nějaký chroma butterfly, že jo. Když to jdeme ještě dootvírat, vezmeme si tady další. Pojďme. Otvíráme to. Kámo, kdyby padl jeden ten chroma butterfly, tak by to bylo top, A on tam jenom tak spadne, takže si to bude moc jako, že jenom těžce všimnout, že jo. No, a tady nic nepadlo, ale padlo tady fortunka, OK. Dobrý, zkusíme nějakou jinou barvu, zkusíme fialovou, ale to tady není, že? Takže jenom nahoře. Tak zkusíme to v tom světě teoreticky. Jestli to bude otvírat tam, tak to bude super. Každopádně ukaž. A hodíme to tady. Tady to rozhodíme a hodím tady teďka 8 a 8. Takže mám dalších 16. A pojďme, co tam bude. Bude tam něco dobrýho. Prosím, kámo, prosím. To by bylo dobrý, ale vypadá to bledě, kámo. Vypadá to bledě s náma. Ojoj, to se mi moc nelíbí. Takže na tom mostě ještě dáme poslední, kámo. Máme ještě 18, takže dáme teďka 8 tady, 8 na konci a uvidíme, jestli něco padne, kámo. Prosím, ať nám padne huge. Pojď, prosím, ať to padne. Nepadlo nic, kámo, nepadlo nic, bohužel. Máme tady posledních 8, rovnou dotevíráme i tady ty 2. Dáme to takhle tak na rok, kámo, jestli tady si nepadnou 2 hugeové, tak už nevím kdy. Prosím, pojďme. A vypadá to, dostali jsme lightning charm a to je vše, kámo. To je unlucky, že? Podíváme se ještě do plazy, jestli se ten huge dá koupit nějaký dobrý peníze, jinak už to necháme, no. Teďka se tady koukám a kámo, tady ho týpek prodá za 500 milionů, tak to si brácho nech, to zatím nechci. Tak velkou hodnotu to nemá, ale je jich prostě málo, takže to chápu. Každopádně tohle to padlo, nebo to nic extra, mějte si krásně a čus.